vážení televizní diváci, máme dnes před kamerou pana Petra Úla a doufám, že tím můžeme pokračovat v takové té tematice s tím tématem, jím se často zabýváme v Britských listech, totiž interkulturních vazeb a jinakosti. Něčeho, co vstupuje, někdy se to setkává s velkým odporem do českého prostředí a je to trošku jiné. A já, pane Úle, vás vidím jako takového renegáta, člověka, který udělal toho pro Československo a Českou republiku obrovské množství, ale přesto teda jste Čechem, který je trošku netypický. A před 2 lety jste vydal velmi zajímavou knížku, je to takový váš životní odkaz, jmenuje se Dělal jsem, co jsem považoval za správné, vyšla, vážení televizní diváci, v nakladatelství Torst, doporučuji, přečtěte si ji. A tam se čtenář dočte, jaké jsou vlastně kořeny vašeho filozofického, politického, velmi odvážného morálního postoje. A částečně to má něco společného s tím, že jste vy od raného mládí měl vazby na cizí země. Vy jste například měl partnerku, která nebyla z Česka, víte? Byla ze západního Berlína. Jmenovala se, nebo stále se jmenuje, nedávno jsem byl na jejich 70. jmenuje se Sibylla Plokštětová. A ta vás lecos naučila, že? Ano, a opačně, ona tvrdí, že já jsem ji naučil. A my jsme měli nějakou francouzskou domácnost, já jsem tehdy ještě neuměl německy, to bylo v 60. letech, koncem 60. let. A takže jsme se domluvali francouzsky a já jsem předtím pobýval dost často ve Francii, a to vždycky několik týdnů třeba, a francouzsky jsem uměl, když jsem tam jel, čili hlavně jsem měl přečteno spoustu francouzských knih. A takže vy jste ji instruoval ve francouzské kultuře a ona v německé. My jsme se vzájemně instruovali spíše v té internacionální nebo internacionalistické kultuře. A ona byla levicovou aktivistkou. Ano, byla, řekněte mi něco víc o ní teda. No, ona byla aktivistkou, členkou socialistische Studentenverband německého socialistického svazu. A studentského. A jak daleko, kde to stálo na politickém spektru? Bylo to... Na politickém spektru to stálo, že to byla taková, ve Francii se ten říkalo Mauspontex, znamená maoisticko-spontaneistické, ale se silnými vlivy trockismu a anarchismu. A bylo tam spoustu proudů a každý člověk tvořil vlastní proud taky, jak to tak bývá. No, o vás komunisti říkali, ten trockista Petr Úl, ano. Ano, ale já jsem tehdy nebyl trockista, ani později. Později jsem vstoupil do 4. internacionály, ale za trockistu jsem se nikdy neoznačoval, ale já jsem si teď během té takzvané uprchlické krize uvědomil, a jaký vliv měl na mě můj otec. Ano. A to je vliv velmi dávný. On byl ročník 1896. Bylo mu 45, když jsem se narodil, a za útlého mládí, ještě mu nebylo 21, takže nebyl plnoletý, vystoupil z katolické církve a soudil se se státem nebo s tou církví o to vystoupení z Rakouska-Uherska. A přes velkou nesouhlas... To bylo někdy za první světové války? Před první světové války. Nebo za první světové války. On potom narukoval a byl jednoroční dobrovolník, že jo, ale nebyl na frontě. A soudil se teda s církví o to vystoupení. Církev tady byla státní církev, že jo, katolická. A jeho maminka, moje babička, to nesla velmi úkorně, protože to byla pobožná žena, katolická rodina, že jo. Takže máte vlastně rebeli v rodině už od... Ano. A on se vrátil z té demobilizovaný do situace, kdy vlastně pomáhal bořit ten Mariánský sloup na Staroměstském náměstí s Frantou Sauerem. Vaše rodina zvandalizovala tady staré město, dobře. A s Červenou sedmou a stýkal se s těmi lidmi, ale potom teda nějak od toho odpadl, od tohoto proudu, ale on se sám označoval za anarchosyndikalistu nebo anarchokomunistu a vždycky měl velkou
velký kritický vztah k Sovětskému svazu a zejména k procesům, politickým, moskevským procesům. A, ale to nebylo to úplně to podstatné. Podstatné bylo, že on byl velmi zaměřen proti provincialismu a nacionalismu. To byl člověk, který byl trilingvní, německo, česko, francouzský a studoval ve Francii a přišel tam prostě k jiným hodnotám a za první republiky vím, to vím od něho z pozdějších let samozřejmě, sympatizoval s Modráčkou frakcí. Modráček byl dědeček Petry Buzkové. Modráčkou frakcí sociální demokracie, ale která potom sklouzla až k fašismu snad, nebo hodně doprava. A velmi odsuzoval takovýto fandění jedné skupině proti druhé skupině, co nesnášel, dneska dnešními slovy bychom řekli, že to je geopolitika, geopolitické ohledy. Prostě všechno, co je proti Putinovi, je správný, protože to je Putinovo Rusko a my musíme dneska dát přednost Americe. Tak to můj otec neměl nikdy tohleto, takových situací bylo velmi mnoho. Čili teď v době té uprchlické krize, protože můj otec byl všechno a jenom ne xenofobní, tak si uvědomuji, kolik vlivu na mě měl, jaký vliv na mě měl právě v těch 50. letech, když jsem jako dospíval, a v 60. letech, on teda bohužel zemřel v roce 61, ale já jsem ještě studoval, ale ten vliv byl výrazný, asi větší, než ta si byla Plokštětová. Myslím, ale ta si byla to zřejmě potom ještě posílila, ale zřejmě to je zajímavá ta informace, to posílila, která v té knižce není. Vstoupila do čtvrtý internacionály, mnohem dřív než já. A já jsem se na to díval teda z vězení tady, protože my jsme byli vězněni oba, ona taky, ale ona byla vyhoštěna. Prosinec 69 byla normalizace tuhá. A to byl zásah proti hnutí revoluční mládeže, kde jsme oba dva jako působili. Byli jsme oba dva v tom HRM, jsme říkali HRMu aktivní a tak. A ona tenkrát, já jsem jí tenkrát přesvědčoval o tom, že ta verze revolučně marxistická je správnější, přijatelnější než jakákoliv jiná. A takže když jsem potom vyšel z kriminálu a nějak jsme se dohodli, že nebudeme usilovat o společný život, že bychom se brali na dálku a já se vystěhovávala tak, ačkoliv jsem mohl, tak jsme to hodnotili, jakože já jsem hodnotil, že ona vstoupila do té čtvrté internacionály, nebo do Gruppe der Internationalistischen Marxisten, tak se to jmenovalo GIM. Ta skupina jsem hodnotil jako se sympatiemi a trochu s podivem. Vy jste se zmínil, že váš tatínek ctil jiné hodnoty. Ano. Které jako byly jiné než český provincialismus. No, tak... Jak byste je charakterizoval, ty hodnoty, ke kterým jste se přidal? Já si myslím, že největší rozdíl mezi tím, co bylo v Československu a ve Francii, ale také v Německu a ve Francii, Německo na tom bylo velmi podobně jako Československo, byl laickost. Francouzské to laisté a laisté je prostě světskost, sekulárnost. Ano. Ve Francii není možné, aby se sloužila mše v plenéru, aby betlém byl vystavován někde jinde než v kostele, aby se tam učil ve školách náboženství. To prostě lidi tady vůbec nevědí, jim to nepřipadá. Když jsme přece všichni křesťanská kultura a Francie, jak známo, je katolická země, tak není. Je asi sekulárnější v průměru jako mezi obyvatelstvem, než... Dnes kritikové říkají, že ten francouzský sekularismus se zneužívá proti těm uprchlíkům, proti těm, že se to používá jako klacek proti lidem, kteří mají muslimské vyznání a že se tím do určité míry utlačují. To já tak nevidím. Já vidím jako nešťastný zákon, který jako správný vidím zákon, který zakazuje a pokutou trestá osoby, ženy,
které nosí nikab nebo, uh-huh. nebo bruku. Uh-huh. A jako nešťastně a nesprávně vidím zákon, který zakazuje nošení viditelných náboženských symbolů ve školách. Uh-huh. Ale jenom ve školách, uh-huh. nikoliv na ulicích nebo na poště nebo v nemocnici. To se totiž týká zahalení hijábem, uh-huh. který ale zakrývá jenom krk a vlasy uh-huh. a nezakrývá tvář. Uh-huh. Že? Takže to je ve Francii zakázáno. No v Británii je to povoleno, že jo? Že tam... V Británii to není zakázáno, tam ano, to není ano, povoleno. Ano, no. Nezlobte se, povolit ano. něco znamená, že to v zásadě není správné, ale uh-huh. já mu to povolím, to znamená, ano. je to ten permisivní... Tak dobře, takže hlavně jste si cenil a asi vždycky prosazoval teda sekularismus ano. A prostě pozici státu, která je neutrální ano. a ať si každý věří ve svém ano. soukromí, co chce. Ano, to je... ať každý mluví si doma, jak chce uh-huh. a mně není také moc příjemné, že Francie neuznává, ve Francii nejsou žádné národnostní menšiny, uh-huh. jo, to jistě víte, protože nejsou napsané v ústavě. Uh-huh. Takže když socialistická vláda podepsala chartu, Evropskou chartu regionálních a menšinových jazyků, tak ústavní rada uh-huh. to zrušila. Uh-huh. Takže Francie není členkou tady toho. A tam ústavní rada se tenkrát dotázala, já jsem se setkal s nějakými senátory a oni mě říkali, no, my bychom ještě chápali, co to jsou regionální jazyky, ve Francii, mm-hmm. jak známo, jsou mm-hmm. regiony. Mm-hmm. Ale co to jsou menšinové jazyky, když ve Francii žádné menšiny nejsou. Mm-hmm. Jo? Takže, to je určitý problém. Ono se to potom přes Alsasko a Severní Lotrinsko, to jsou ty mm-hmm. le dialect de Moselle, moselské dialekty, mm-hmm. prosadilo i v Bretani na Korzice, v Provence, okcitánština, takže Francie musela ustoupit. Mě fascinuje zrovna v tom českém kontextu, že vy teda máte pověst jako neohroženého levičáka, přitom jste skandalizoval české levičáky svým tím, že jste se zastával sudetských Němců. A že jste, já nevím, že... tady, že nějaká levice tady je proti sudeckým Němcům? Nebo... No tak teď víte, že koho. Součástí takového národovecky levicového defenzivního postoje je, my to těm Němcům ukážeme, že jo? A dobře, že byli vyhnáni. Národovecky levicové, ten výraz je contradictio in adjecto, nic takového neexistuje a sociální demokracie a natožpak komunistická strana nejsou pro mě žádné levicové strany. Dobře. Shrňme to v závěru, budeme muset pomalinku končit. Ano. Velmi si vážím, ta česká společnost to velmi potřebuje, toho, že dlouhá léta, a zaplatil jste za to také vězením, odvážně strávil se ve vězení několik let, že jo, asi 5 let, devět dokonce. No. 4 a pak byla 5,5 roku pauza, to byla charta, mm-hmm. a pak zase 5 let za chartu. Že tady prosazujete sekularistické západoevropské principy proti určitým stereotypům, které tady přežívají. Vy jste se už vyjádřil, že se domníváte, že Česká republika z těch postkomunistických zemích je možná jednou z nejlepších. Asi, no. Přesto však mám pocit, že do značné míry dotírá většina národa to, co třeba vy jim říkáte, například, že není vůbec třeba potřeba institutu prezidenta, ano. Neposlouchá. Co s tím? No tak prostě neposlouchá. Jenom teda národem asi myslíte lid této země, uh-huh. nebo společnost uh-huh. českou. Uh-huh. Já nejsem Čech etnicky, já jsem se zřekl, když poslouchám ty národovce, jak se buší v česká prsa, tak já se nemohu hlásit k etnicitě české, k uh-huh. národnosti české. Čili já patřím mezi 2,700,000 lidí, z 10 milionů to není málo, kteří žádnou národnost nemají. U sčítání lidů jsme prohlásili, že na tu otázku neodpovíme, protože nemáme žádnou národnost. Ale vy máte české občanství. Občanství České republiky. Uh-huh. Ale nepovažujete se za Čecha? Etnicky ne. Považuji se za Čecha občansky, státně občansky. Doufám, že tohleto bude lidi do určité míry šokovat.
a přivede je to k myšlení. Vážený pane Úle, děkuji vám za rozhovor. Naschledanou. Naschledanou.